Čus bus, dýchý komiksový komplet. Jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a máme tady další rychlou názorovku, tentokrát na Plastic Mana na útěku. Je to druhý komiks v tomhletom kompletu, který vám představí úplně jinou tvář DCčkovských komiksů. Tím prvním byl podle mě Batman Skáza, až přišla do Gothamu, což byla velká pocta jako Howardu P. Lovecraftovi a bylo to úplně jiný než tradiční supráci. A teďka přichází Kyle Baker, což je animátor, kreslíř, scénárista, který má jako naprosto jako svůj výtvarný styl, který je groteskní, který právě občas připomíná až rozkreslený storyboardy. Podívejte se na tu ukázku, pokud se tady u tohoto zděsíte, říkáte si, ježiš, to je hnusný, to se mně nelíbí, tak od Plastic Mana ruce pryč. Pokud se u toho začnete tak jako potutelně usmívat, tak byste si tenhle ten komiks mohli užít, protože celý Plastic Man se nebere vůbec vážně. Je to komiks, který si tak trošku utahuje z některých superhrdinských klišé, vlastně vypráví ho Plastic Manovi, což je něco jako Mr. Fantastic, prostě gumák, který dokáže svoje tělo vytvarovat do úplně čehokoliv. Příběh o ten tady ani tak nejde. Plastic Man je v civilní identitě gangster Úhoř O'Brien a najednou dojde k vraždě a na místě leží řidičák tady toho Úhoře. Takže se pustí do vyšetřování, brzo to všechno praskne a on musí očistit to svoje jméno a jako dokázat jak FBI, tak svým kolegům z Ligy spravedlnosti, že je hrdina. Ale ten příběh tady slouží jenom proto, aby se tam mohly dít zběsilé situace, aby Plastic Man mohl jako neustále měnit svoji podobu a trousit tam hlášky a vtípky. Celý to připomíná hodně takovou animovanou masku, pokud si na to pamatujete. Jak je gumovej, tak je hrozně tvárnej, takže chvilku je z něho Scooby-Doo, chvilku je z něho parodie na nějakýho herce, chvilku to připomíná tradiční jako grotesku ve stylu Looney Tunes, kdy ze sebe udělá malé dítě a porazí tím záporáky. A jak vám to sedne, jako těžko říct, protože smysl pro humor Kyla Bakera je takový zvláštní. Říkám, v těch prvních sešitech to hodně sází tady na ty vizuální proměny, fakt na takovej ten groteskovej animákovský humor. A trošku mi tady na tom vadilo, že to úplně nemá takový, v tom komiksu to nemá takovej drive, jako kdybyste se na to dívali. A furt mě to připomínalo trošku storyboard. V druhé půlce toho komiksu už to trošičku jakoby zvážní, i když se to pořád dělá legraci z některých věcí, a mnohem víc se to soustředí na ten příběh. A to tomu komiksu paradoxně škodí, protože on, jak je kreslený, tak úplně to není materiál na vyprávění seriózního příběhu, ale spíše to právě celý o tom, že si to dělá legraci a čím víc vtípků, tím líp. No a jakmile ty vtípky z toho mizí, tak se trošku vytrácí i to jeho kouzlo a mizí i ten wow efekt, že vlastně když to otevřete, tak ty první 2-3 sešity se seznamujete s tím Bakerem, pokud jste od něho nikdy předtím nic nečetli, což asi ne, protože česky od něho kdysi dávno vyšlo O půlnoci zemřu a to byl jeden z největších propadáků vydavatelství Krev, tak kromě tady toho jako toho patrně neznáte, takže budete tak jako koukat na ten jeho výtvarný styl a dívat se, jak pracuje s tím Plastic Manem a jak mění ty podoby, ale brzo se to okouká, říkám, v té druhé půlce už to trošku ztratilo ten drive. Každopádně je to pohodový komiks, je to něco úplně jiného, takže pokud chcete vidět jinou tvář mainstreamu, tak smíle do toho. Pokud vám někdo bude tvrdit, jak má DCčko samý vážný komiksy, jak jsou všichni jeho hrdinové hrozně temný, tak mu tohle to stečte. Za mě je to také jako průměr, jo? Že to má spoustu věcí, které jsou fajn, je to unikátní kresebný styl, je tam spousta vizuálního humoru, ale není to asi úplně humor, u kterého bych se nahlas řezal. Na několika místech jsem se tak jako fajn pousmál, ale to bylo tak všechno a říkám, ten příběh to sám o sobě úplně neutáhne, ale je to na druhou stranu knížka, za kterou jsem hrozně rád, protože tohle to by podle mě měl ten DC komplet dělat, jo, představovat postavy DCčka, ať už ty známý jako Batman, Superman, tak ty méně známý jako je Plastic Man. Takže dejte vědět, jak se Plastic Man líbil vám, dejte odběry, pokud jste to ještě neudělali, sledujte mě na Instagramu, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.